Děkuji za každý z vašich názorů. Teď se budeme věnovat tématu, které jsme vám také říkali, že se podíváme velmi podrobně na to, jak pracují čeští brontosauři v Himalájích, nakolik třeba i oni jsou schopni pomáhat starším zaměstnancům a nabízet jim práci, pokud někdo takový odvahu má ve starším věku se vydat třeba právě po té 45 nebo kolem 50, třeba i do vesnice Mulbech v Malém Tibetu, do severní Indie. Naším hostem je teď koordinátor projektu Brontosauři v Himalájích, pan Fazel. Dobrý den. Dobrý den. Tak já jsem říkala, že představíme vlastně projekt, který tam funguje už nějakou dobu. Kdybyste měl říct, nakolik opravdu je zájem tam pracovat, pomáhat, jestli třeba i vy jste se někdy zamysleli nad tím, že byste mohli cíleně se zaměřit na spolupracovníky, řekněme té vyšší věkové kategorie a nejenom o zájemce 20+. Tak záleží, jaké... No, z které země ty zájemce bychom brali? Mohl bych to rozlišit buď na Českou republiku, anebo Ladák. V současné, no, ten náš projekt Brontosauři v Himalájích začal v roce 2006 a prošel značným vývojem. Vlastně na začátku s námi jezdili pouze mladší věkové kategorie, řekněme do 30 let, ale v současné době právě ten trend je, že jezdí s námi i vlastně osoby, které už jsou třeba i v průměru 40, nebo které mají přibližně 40 let. No a vlastně z tohoto roku máme věkový rekord účastníka, který je přibližně asi 68 let, nebo pomalu už k 70. Spočívá činnost hnutí Brontosaurus v Himalájích, kromě toho, že tam stavíte školu a že v létě vaši školu začal podporovat i 14. Dalaj Lama. Jak se vlastně podařilo to, že se přijel podívat do vaší školy, že vás osobně spolu s vašimi kolegy přijal v Dharamsale? Tak činnost hnutí Brontosaurus ve vesnici Mulbech spočívá v odborné a finanční pomoci. Vlastně do školy investujeme peníze českých sponzorů. Tento rok jsme zde investovali přibližně 1 000 000 korun do stavby nového školního internátu. A další oblast, které pomáháme, tak je odborná asistence. To znamená, čeští dobrovolníci zde jezdí například pomoct na stavbě, prostě asistovat při stavění, nebo například asistovat při sestavování výukového plánu, a nebo jedou třeba učit děti do školy, učit angličtinu, anebo předměty o neživé přírodě, to znamená matiku, fyziku a další takovéhle předměty. No a tento rok, no vlastně toto léto, nebo léto 2011 jsme získali pozvání ke 14. Dajlámovi na audienci do sídla jeho exilové vládě v Dharamsale. Tam jsme mu představili současný stav školy v Mulbeku a jaké jsou plány do budoucnosti na její rozvoj. No a on se rozhodl podpořit tuto iniciativu přibližně 550 000 korunami ročně po období 3 let. Navíc vydal ještě oficiální vyjádření, že projekt viděl, že s ním souhlasí, že jej podporuje a vyzývá ostatní sponzory, aby se také zapojili. Vlastně to poslední poděkování za jeho podporu rozvoje školy mu přidal při té jeho návštěvě v České republice ještě bývalý prezident Václav Havel. Jak vlastně padlo to oslovení 14. Dalaj Lámy na ostatní, aby pomáhali, aby jaksi byla podpořena výrazně vzdělanost v Tibetu? Je tady, řekněme, silný potenciál, že tímhle způsobem by to mohlo fungovat i v jiných lokalitách Malé Indie? No, já myslím, že 14. Dalaj Lama je obecně asi pro podporu vzdělání. Vlastně to člověk může vidět, když poslouchá, nebo vidět, slyšet, když poslouchá jeho přednášky.
A v tom našem případě je ten jeho zájem podporovat tu školu v Mulbeku podpořen tou spoluprácí zahraniční a domácí vlastně iniciativy. My vlastně jako zahraniční neziskovka zde poskytujeme určitou odbornou záštitu tomu rozvoji nebo odbornou asistenci, tak aby ta pomoc a ty investice byly efektivní. No a vlastně 14. Dalai Lama se, když vlastně jsme to představili, tak se rozhodl tady vlastně podpořit ten rozvoj toho vzdělávání. Jaká je třeba podpora ze strany indické vlády? Je to trošku komplikovanější kategorie, mohl bych o tom mluvit díl, ale pokud se omezím teda jenom na vlastně heslovité vyjmenování, tak ta škola v Mulbeku je soukromá, založili si místní obyvatele před 15 lety a stát se zaměřuje převážně na podporu státních škol. Ty však neposkytují kvalitní vzdělání. To vzdělávání je vlastně neefektivní už jenom z toho pohledu, že i ty místní moc nemají úctu k tomu vzdělávání a tak dál. No a tak z toho důvodu si ty obyvatelé vesnice Mulbek založili svoji vlastní školu, aby prostě zajistili, že ty jejich děti dostanou dobré vzdělání v blízkosti jejich domovů. No a ta podpora té vlády, tam jsou třeba nějaký vládní dotační programy, takže tento rok třeba škola získala solární panely a vlastně od dalšího roku bude moct mít elektrickou energii díky těm solárním panelům. No ale zase na druhou stranu vlastně finanční prostředky na stavbu nových prostor za celou dobu fungování té školy, což je asi 15-20 let, získali pouze jednou. Pane Sázele, já vám děkuju za rozhovor. Naschledanou.